Anna Krebachová je novou dorosteneckou mistryní České republiky, ale hlavně držitelkou nového národního rekordu v pěti boji. Tak jak hodnotíte ten dnešní náročný závod? Hodnotím to určitě kladně, protože to je nový český rekord a začala jsem úžasně. A to novým českým rekordem na překážky. Jiný, co nehodnotím kladně, je vejška, ale to se snad zlepší. Ten začátek byl opravdu snový, tak čím to, že se vám to takhle povedlo? To já nevím. Je forma a prostě to jde. Dále ve výšce 160 cm v kouli 13,69, kde tam hledat nějaké rezervy třeba ještě? No v té vejšce určitě, protože prostě ten odraz tam prostě je a musí to vyjít, jenom na to prostě musím přijít. V dálce se vám nepodařilo založit prvním pokusem, tak nebyly tam trochu nervy? Byly, musela jsem taky další pokus trošku s kontrolou nějak skočit a pak už jsem si řekla, že do toho musím jít na ostro a vyšlo to. 575 cm nakonec, to už jste asi věřila, že ten rekord padne? Věřila, ale nebyla jsem si samozřejmě jistá, protože ta osmistovka je nevyzpytatelná a fakt jsem šťastná, že to tak dopadlo. Při té osmistovce kontrolovala jste si časomíru nebo jste prostě běžela, co to šlo? Hlídala jsem si časomíru, dokonce jsem byla domluvená s kolegyní, která to trošku přepálila, ale to je dobře asi. Pak jsem měla tady Peťana, trenéra, rodiče, takže dobrý. Jaké budou oslavy? No, budou velký, ale nejdřív se musím trošku vydechat. Prozradíte vaše cíle do letošní sezóny, ale i do budoucna? No, do téhle sezóny bych se určitě chtěla podívat na mistrovství světa v Nairobi. To je hlavní cíl a pak, kdyby vyšlo Grosseto, to by bylo taky super. Uvidíme. Děkuju moc a gratulace.